čau, já jsem na toho nového videa, to bude Mary Fuck Kill Tag, do kterého mě nominoval, do kterého mě tagoval King.cz. Já tady mám 21 papírků, tu mám. 21, checkpis. Zase tady to zkontroluju. Já si něco zapomněl, mám tady 21 papírků. Nebude muset vyřadit. Myslím, to nebude. Tak až tady zamítám. První tři bez koukání. Mám tady pokažeme, že stole to mám. Tady, tak. Klobouk není potřeba. Tak první tři. Tři. Tady máme Get the Look. Hate Wednesday. Tam je třetí holka. A Kugo. Že Dugadluk bych zabil. Hate Wednesday bych. To co myslím, nebudu to říkat. Následně jsem to ukázal. A Goga bych si vzal. No homo. Mluví za všechno. No homo. Milion dalších kluků, co mám. A říkám na všechny papírky. No homo. Tak to byly první trojici. Jste slyšeli můj názor, ale... Další tři. Tady mám... Ježiš, to se blbě rozbaluje. Už tady je suchý. A pan Vladislav. Takže pan Vaďák. Česká iPhone mimochodem. Tu máme Gabriel Hecl. Poslední. Třeba Holik Nikol. Takže Vaďáka bych zabil. Gabriel Hecl bych si vzal. A Šopa Holik Nikol. Víte, co myslím? Já to nějak moc nechci říkat, ale víte, co myslím. Nejlíp si to toho kilo. Tak jo, tři. To 18 čísla. Lici Kodorová. Exploited. Kapov Style. Takže Exploited bych zabil. Sorry Explo. No hate. Nikoderovou bych se vyspal. Naopak, Nikoderovou bych. Si vzal. A Kapov vzal bych. Víte co? Tady jsem máme poslední. Tady nezamíchám takto. Tak a dali 3. Tady vyšmivy.
Věř mi. King.cz. Erik Meldík. Takže bych. Kinga bych zabila a s Erikem bych se vzal. No homo. Tam říkám. Nebudu tam dělat znaky, mě se nechci všechno stříhat. Tady blizen. No, tady blizen. Já už to dělám. Oh yeah. Pojďme tam, kdo tam je. Člověk Stýblo. Dochodem tady jsem se koukal na všech jejich 29 typů. V Americe. Super zážitek. Napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo. Jde rozdělat. A výdra, jo. Ryby. Čejníka bych zabil. Sorry. Moc dobré bohy. Nic proti vám. Nic proti tobě. A vydrajela bych si vzal. No, homo vydrajela. Já mám předposlední dvojici. Musa. Matušku, ahoj. Laser. Poslední z této trojice je Marcia. Marciu bych. Lasera bych zabil a Matuše bych si vzal. No homo. Poslední dvě trojice. A tou 8. trojicí se stala Ponivalda. Ligun. Dobře, myslím, že tam žádného velká už není. Lenka Kučavíková. Tak fajn, smyčet. Lenkou Kučavíkovou bych. Flygana bych si vzal. Tomo. A Vandu bych zabil. Takže tohle by měli fakt... Nějak si někdo vyfotit a poslat? Co? Na telefon? A co? Víš, že je jídlo? Vy nemáte to? To je platné? Ne, to nemám. A nemám ani kredit. Aha. A jo, ale on si to smazal a... Takže to nemůžu. Já jsem omlouvám za banku, řešili jsme nějaké problémy. Takže to bylo pro mě fakt tak všechno a já nevěnuju. The Best Gamers, Blackyho a Adama Hráčka. Takže byl bych rád, kdybyste to udělali. Ne, Adama Hráčka na ten už natočí, ten bude točit na jiný kanál, takže nevěnuju Makarona.cz. Takže pokud se vám toto líbilo, dejte like, odběr a nějaké komenty. Já vám děkuji za zhlédnutí a čau.